Tak, dobrý den. Máme tady další hodinu matematiky. Budeme pořád pokračovat v trojúhelníku. Máme za sebou výšky, těžnice a dnes nám tam přibydou střední příčky. Tak, pojďte, jdem na to. Takže co to je střední příčka? Pokud si vezmeme trojúhelník ABC, tak už ten název střední příčka říká něco o středech a napříč. Takže pojďme si vyznačit středy jednotlivých stran. Střed strany C je SC, střed strany A je SA a střed strany B, která leží proti vrcholu B, je SB. Takže máme středy stran. Tak pokud spojíme dva z těchto středů stran, dostaneme střední příčku. Takže střední příčka je úsečka, která spojuje dva středy stran, nebo středy dvou stran. V tomto případě spojuje středy stran A a strany B a značí se SC, to označení podle toho středu, který tam není spojen. Tak, můžeme si všimnout ještě jedné věci, že tento střed, nebo tato střední příčka je rovnoběžná s tou stranou, jejíž střed nespojuje. Totéž by platilo samozřejmě i pro zbylé dvě střední příčky. To znamená střední příčka SA, jediný střed strany A nespojuje, takže spojuje středy SB, SC. A zase všimněte si, je rovnoběžná se stranou A. Stejně tak střední příčka SB je rovnoběžná se stranou SB. Takže střední příčky a středy stran. Označení velice podobné. U středů jsou velká písmenka, u středních příček jsou malá písmena. Tak, já si ještě vyznačím tady střední příčku SC jednou a pojďte, já ji zkusím teď posunout. A co zjistíme? No zjistíme, že je rovná polovině té strany C. Takže rovna polovině délky té strany, jejíž střed nespojuje. Stejně tak by to platilo i pro střední příčku SB a pro střední příčku SA. Každá ta příčka vleze dvakrát do té strany, jejíž střed nespojuje. Tak, můžeme si vyzkoušet tady jenom takovou simulaci. Máme tady trojúhelník, já to zlomím. Máme tady trojúhelník ABC a máme tady vyznačeny středy jednotlivých stran DEF. Tak můžeme si všimnout, že tady ty střední příčky, že opravdu ta střední příčka EF je rovnoběžná se stranou C, střední příčka FD je rovnoběžná stranou A tak dále. Tak my teď vyzkoušíme, co se bude dít, pokud budeme ten trojúhelník různě měnit. Všimněte si, že ta rovnoběžnost tady pořád je, to znamená pořád jsou rovnoběžné střední příčka s odpovídající stranou. Pokud se pořádně podíváte, tak tam vidíte rovnoběžník, jo, tady vidět takový rovnoběžník, kde protilehlé strany jsou rovnoběžné. Takže opravdu vidíte, že ty střední příčky mají poloviční velikosti, než jsou odpovídající strany. Takže velikost FD je polovina CB a taky je zde ta rovnoběžnost. Tak, pokud byste si chtěli vyzkoušet pohrát, máte tady odkaz, můžete si pohrát tady s tou simulací. Tak, mám tady pro vás ještě jeden příklad. Máte sestroj trojúhelník ABC a jeho střední příčky SA, SB, SC, přičemž znáte velikosti všech tří stran. Nezapomeňte, každá strana je zadána v jiných jednotkách, jo? Takže nezapomeňte na převody. Tak a pak tady mám ještě pro vás tři cvičení, vždy dole máte odkaz na to cvičení, tak první je pro cvičení, kde budete odpovídat ano, ne. Spustíte si kliknutím a spustit a odpovíte jednotlivé otázky. A pak jsem vám připravil svoje vlastní pro cvičování. Vždy budete mít u každé otázky trojúhelník, obrázek trojúhelníka, vyznačeny střední příčky.
a budete mít nějaké otázky, které máte zodpovědět. Takže můžeme zkusit hned tady tu první bod X je. Takže podíváme se, kde bod X. Bod X je zde. Střed strany M. Tak podíváme se, vrchol M je zde, strana M je zde. A pokud je to střední příčka, tak musí ležet uprostřed. Takže ano, bod X je střed strany M. Pata výšky na stranu M. Pata výšky, to je úsečka, kterou vedu kolmo na stranu M. To není pravda. Střed úsečky KL. KL, ano, je to střed úsečky. Těžiště, těžiště je průsečík těžnic, ty tady nemám, tak to určitě nebude. Takže tady bych odpověděl. Tyto dvě možnosti jsou správné. Tak zase odkaz na tuto procvičování máte zde. Rozlišujeme velká malá písmenka, jo. Tak, pak tady mám, tím, že jsme prošli už výšky, těžnice i střední příčky, tak souhrnné opakování. Takže budete mít teď v každém trojúhelníku vyznačený, bude to už složitější, budete mít vyznačený jednak střední příčky, jednak budete mít vyznačený těžnice a jednak budete mít vyznačený výšky. Tak a budete mít odpovídat na otázky, které zde budou. Tak to už bude složitější, protože tam těch čar budete mít relativně víc, ale kdo zvládl ty první dvě, tak určitě zvládne i tady to opakování. Opět odkaz je zde. Tak, co nás bude čekat příště? Příště budeme, opět se sejdeme ve stejnou dobu v 9 hodin v pondělí. Půjdeme na další látku, budou to v tomto případě už kružnice, kružnice opsaná, kružnice vepsaná. Budeme zase rýsovat, bude to podobný. Jo, takže já vás zdravím, těším se v pondělí, že se uvidíme, mějte se pěkně a naschledanou.